To je prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme, neleníme, nespíme a salto mortále provádíme. Alá, hop! Pst, Bobe, neřvi, přivoláš piráty. Bejvávalo, kamaráde. Piráty dneska uvidíš, leda tak ve filmu. Jo, a co ten pirátský koráb dole? Hihi, rybářská kocápka, že jo, jen aby. Pane, na co chytáte? Na žížary? Nebo na těstíčko? Nebo na třešínku? Chytám na to, co mám zrovna po ruce. Nepát, pane, na bambitku zlatou rybku neulovíte. To by se zdivil. Jo, vajs, nech toho porád. Náhodou, tohle je úlovek ze včerejška. Samý zlatý. Jo, vajs. Pane, nechte ho, co vám udělal? Nám nic, ale z vás naděláme sekanou, jestli okamžitě nezmizíte. Pardon, už mizíme. A turisti jsou tady a tanec začíná. Domorodci, rybáři, paní, podívejte, rybáři. Ale vypadají zvláštně. Oni vypadají jako piráti. Hoši, hůru na zlatý rybky. Repka a hnáty, hůru piráti. Bobku, vidíš to? Vidím. A kdo říkal, že piráti už nejsou? Vzdejte se a dejte sem na hromadu všecko, co máte. Ale my se nevzdáme a nic jim nedáme. Viď, Bobe. Kreditku nebo život. Už se vidím v novinách, Bobe. Představ si, Bobek, postrach pirátů. Pomoc! Vypadení! Zachraň mě, kdo můžeš! Piráti, to je vzrušo, to je jako ve filmu. Že se tam náušnice taky? Stačí, hoši, zpátky na loď! Oho, ještě jsem tu já a já, hr na ně, ruce vzhůru. Dá mi klid, hoši, nabít. Bobku, opatrně, míř na nohy. Repka a hnáty, vzhůru piráti. Fio, to je přesila. A vidíš ty nože? To je náš konec, Bobku. No tohle, Fantomas, jako ve filmu, a nebo Superman. Batman, prosím, Batman. Vítej, hrdino, to náš budu vyprávět doma, dceři. Pozor, pane Supermane. Repky, hnáty a na ně! Hrrr! Díky, Supermane!
Těšilo mě, dámy, šťastnou plavbu. Bye, bye. Já jsem rozlámaný jako pes. A hladovej jako vlk. Žádný převlek, Popku. To je normálně sádlo. Náš zákazník, náš pán. Dobrá práce, hoši. Zápristy, dneska jste si mákli. A zítra pamatovat ve 13:00 tady nástup. Pane, ale to všechno je podfuk. Ale jděte, to je cestovní ruch. Dobrodružná dovolená rovná se plná pence a piráti v ceně. Chápeš to? Vidíš to? Ty lidi nemají rozum. A jo, zaplať pán Bůh, že jsme jenom králíci. Opravdu. Dobrou noc, Bobe.